večer, já vás tady všechny srdečně vítám na krásné výstavě obrazů Aničky Nedouhové, kterou vám nemusím představovat, máči všichni, jestli velmi dobře znáte. Obrazy jsou to působivé a já jsem přemýšlel, jako co bych jako k tomu řekl. A jak na mě ty obrazy působí, že ten, jako je to v podstatě umění a to umění působí na každého jinak a každý si pod tím uměním představí něco jiného. Někoho povznese, někoho nutí k zamyšlení a někoho třeba jako nutí k tomu, aby se třeba zamyslel vůbec nad posláním toho umění. A já jsem si prostě všiml, že si je tady hodně obrazů, kde kytarista hraje ve vzduchu prázdnu. A tak si říkám, je možný ho slyšet, když prostě tam není vzduch, že, který přináší ten zvuk. A takže abyste ho slyšeli, tak musíte mít s tím kytaristou nějaký spojení, že, který se může velice rychle ztratit. A tak je to samozřejmě jako nějaká moje myšlenka. Jestli třeba nejdeme životem a můžeme jako potkat, vidět jako spousta lidí, kteří chtějí dělat nějaké umění, hrát a nikdo je neslyší, protože je třeba slyšet nemůže. A tak jestli bychom třeba neměli jako se zamyslet a pomoct některým lidem, který vidíme, že třeba chtějí něco říct, chtějí oslovit a nikdo je neslyší. A druhá věc je, že když se to vezme zase z druhé strany, tak třeba ten člověk, který na tu kytaru hraje, a, nebo jakýkoliv jiný nástroj, jak je třeba řeč, tak třeba nechce, aby ho bylo slyšet. A chce se třeba být izolovaný a my třeba bychom mu měli pomoct, jako aby se izolovaný jako necítil. Takže jako to je jenom taková drobná poznámka, jenom doufám, že se vám ty obrázky všechny budou líbit a že nějak, když je budete mít doma zavěšený, takže vás taky jako povznesou jako mě, který se těším na toho kytaristu, který bude vyset úměrem. Tak to je tak všechno. Já děkuji za krásný úvodní slovo takové a předávám slovo Tomimu. Prostě si ho nemáme vůbec všímat, jako, hlavně tady nemáme tleskat a točit.